Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám popřála opravdu krásný večer. K tomu dnešnímu podvečeru se vlastně váže i celá řada dalších superlativů. Můžeme o něm říct, že je třeba poklidný, pohodový a vlastně taky, že je zasloužený. Protože to, že tady dnes můžeme být po tolika měsících na hudební akci, je opravdu zásluhou spousty lidí, celé řady profesí. A právě vám je dnešní podvečer věnován. Na úvod bych se vám taky velmi ráda představila. Moje jméno je Jana Vránová a je mi opravdu velkou ctí, že tady s vámi mohu dnes v podvečer být. Ráda bych mezi námi přivítala také dva hosty velmi významné. Tím prvním je primátorka města Jihlavy, paní Karolína Koubová. Ta je s námi ovšem pouze virtuálně, protože pracovní povinnosti nám ji odvály. Nicméně já věřím, že dnešní koncert sleduje online na stránkách festivalu a já bych teď moc ráda vyzvala režii, aby nám spustila její krátký videopozdrav. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala v Horáckém divadle na dnešním koncertě. Omlouvám se předem, že posílám tuto videozdravici, že v Horáckém divadle nemohu být s vámi. V tuto chvíli jsem na předsednictvu Svazu měst a obcí, kde hájím zájmy hlavy a kraje, a proto bohužel musím volit tuto formu pozdravení. Dnes večer jste se potkali, proto, abychom vám poděkovali. Máme za sebou rok a půl covidu. Nikdo neví, jestli je to celkový čas, jestli se nám další vlna vrátí nebo nevrátí. Ale to, co víme, je, že jsme všichni unavení, že jsme rádi, že máme možnost se potkat v divadle, poslechnout si koncert a na chvíli zapomenout na ty těžké chvíle, které máme za sebou. Proto mi dovolte vám poděkovat. Velmi si vážím vaší práce, vašeho nasazení. Bez vás bychom tu krizi, kterou máme za sebou, rozhodně nezvládli. Dovolte mi připojit ještě jednu osobní zkušenost z nedávného času, z nedávné doby. Já jsem byla přítomná jednomu malému koncertu a musím říct, že to bylo velmi intenzivní pro mě, protože za ten rok a půl, co jsme se uzavřeli za obrazovky, jsem úplně zapomněla na to, jak příjemné je, když tělo rozvibrují vibrace z koncertu, z živé hudby. Proto vám přeji, abyste si dnešní večer užili, stejně tak, jako já jsem si užila nedávno ten koncert, a abyste odcházeli se stejně povznášejícím pocitem. Užijte si to, mějte krásný večer. Já se musím ke slovům paní primátorky opravdu připojit, protože přiznám se, moderuji sice řadu let, ale z dnešního večera jsem byla extra rozechvělá, protože ty měsíce bez jakékoliv vlastně kulturní akce byly velmi, velmi, velmi dlouhé. Já jsem předeslala, že tady těch hostů je více a tím druhým je hejtman kraje Vysočina, pan Vítězslav Šrek, kterého bych moc ráda pozvala sem k nám na pódium, protože povedlo se nám získat ho osobně pro dnešní akci, takže určitě moc ráda ho sem k nám zvu, aby vyslovil také třeba svoje slova díku a nebo také bilancování. Pane hejtmane, krásný večer. Dobrý večer. Já bych se vás na úvod moc ráda zeptala, co vlastně pandemie změnila v našem krásném kraji Vysočina? Co změnila? Nevím, změnila toho asi hodně. Ukázala spoustu pozitivních věcí, možná začnu tím lepším. Ukázala soudržnost, odvahu, pracovitost, ukázala lidskou solidaritu, ukázala nové možnosti, nové pohledy. To, co nám vzala možná iluzi z ideálního světa, z ideálního života, ukázala i na Vysočině, že byť jsme pánové tvorstva, pánové a dámy, páni tvorstva, to bylo jednodušší, takže všechno má svoje limity a že příroda někdy koná proti naší vůli a museli jsme se s tím nějak vypořádat. Pandemii asi každý z nás prožíval jinak. Pro některé to bylo snadnější, ale pro některé znamenala pandemie i nějakou velkou ztrátu třeba v podobě lidských životů blízkých. Tak myslím si, že to byla velká životní zkušenost pro všechny naše generace, které zažily ten rok a půl zpátky.
Vy jste krásně shrnul to, že ta pandemie má vlastně dvě stránky, jak tu negativní, tak i tu pozitivní. S tou pozitivní by se vlastně mohlo pojít i to poděkování. Jaké bude právě to vaše, komu vy byste chtěl poděkovat? Já jsem moc rád, že paní primátorka hájí zájmy i hlavy a kraje a tím pádem já můžu být tady s vámi. A tím pádem vám tady můžu poděkovat, protože si myslím, že účel toho dnešního koncertu je zřejmý. Účelem toho koncertu je opravdu vyjádření velké úcty za vaši odvahu, za vaše nasazení, za vaše velké srdce, ať už jste pracovali v nemocnici nebo v sociálních službách na záchrance. Ať to byli hasiči, nebo policisté, nebo vojáci. Takže za mě osobně velké poděkování a veliká úcta za vaši práci. A to poděkování si myslím, že vám nenáleží v tuto chvíli jenom ode mě samotného, ale za celý kraj Vysočina a všechny jeho obyvatele. Moc děkujeme. Já vám děkuji, pane hejtmane. Mějte krásný večer. A já bych neměla tak trochu černé svědomí, tak určitě chci zmínit, že těch profesí, které pomohly zvrátit průběh pandemie, je celá řada. Vlastně, jak už zaznělo na každého z nás, tak trochu ta pandemie dopadla, ať už více nebo méně. Například můj manžel je učitel a to, co vypadalo ze začátku jako taková opravdu jako prima dovolená, kdy se občas připojí k počítači a něco řekne svým žákům, se nakonec rozbujelo do nebývalých rozměrů, kdy bylo opravdu potřeba žáky držet neustále vlastně fit, neustále ve střehu, tak aby se učili. A to je jenom takový vlastně malý příklad toho, jak moc pandemie zasáhla naprosto všechny oblasti našich životů. Takže určitě nemůžeme zmínit všechny profese, ale ten vděk jde napříč celou společností, to si troufám říci. Ještě bych ráda vypíchla a zmínila tady jedno veliké poděkování, a to konkrétně organizátorům festivalu Hudba tisíců Mále Rýhlava, a to za to, že zařadili právě dnešní večer do svého programového repertoáru. A já už jsem tady předeslala, dnešní koncert je také přenášený online na stránkách, takže pokud víte o někom, kdo by si rád vyslechl koncert, zaslouží si poděkování, tak hned posílejte textové zprávy, může tady být s námi alespoň virtuálně. Tolik taková malá pozvánka. A já už jsem mluvila poměrně dlouho, takže pojďme se opravdu doslova naladit na tu pozitivní notu dnešního večera. A já bych sem k nám velmi ráda pozvala dobré chlapce, neboli Bony Puery, český chlapecký sbor, kteří pomalu budou mířit sem k nám. A přestože dnešní večer je takový umělecký, hudební, tak já jsem si vzala na pomoc matematiku, protože když jsem vlastně se zajímala o tento sbor, tak jsem zjistila, že příští rok oslaví neskutečných 40 let, krásné kulaté jubileum, a za těch 40 let se zařadil mezi nejvýznamnější hudební tělesa svého druhu v rámci Evropy. Také odehrál na 4000 samostatných koncertů a samozřejmě bylo tam ještě spousta dalších koncertů, kdy doprovázeli další umělce. To jsou tedy Bony Puery. A ještě jsem našla takovou velkou zajímavost, a to, že jeho sbormistr Pavel Horák je takový opravdu skalní člen a působí ve sboru dokonce 23 let na pozici uměleckého šéfa. Tedy, dámy a pánové, přichází Bony Puery a na úvod dnešního slavnostního večera, podvečera si připravili hned tři skladby, konkrétně Svatováclavský chorál, dále Ave Maria od skladatele Giulia Caccinio a Antonína Dvořáka a konkrétně jeho mši De Dur Gloria. Dámy a pánové, to jsou Bony Puery. Náš prozany Boha svatého.
Já velmi děkuji Českému chlapeckému sboru Bonnie Pueri za zahájení dnešního podvečera a samozřejmě také sbormistrovi panu Pavlu Horákovi. Chtěla bych také představit klavíristu pana Roberta Fuchse, který bude doprovázet sbor po celý dnešní podvečer. No a na koho dalšího se můžete těšit? A to právě teď je to operní pěvkyně sopranistka Lucie Silkenová. Také ona se věnuje hudbě opravdu od dětství, kínovým a dětským sborem počínaje až po studia na HAMU. Působí v celé řadě divadel po celé České republice, ovšem její koncertní působení je daleko širší a sahá od Japonska až po Brazílii. Ale kdybyste se jí zeptali, na co je vlastně pyšná nejvíce, tak by určitě vypíchla hlavní roli Lišky Bystroušky. A tu stvárnila v Teatro Reggio Torino a také ve francouzské Opera Nacional du Rhin. Dnes večer ji ovšem uslyšíte, a to už za několik málo okamžiků, ve skladbě od Wolfganga Amadea Mozarta Sanctus Agnus Dei. Dámy a pánové, ráda bych pozvala Lucii Silkenovou. Thank you.
Já velmi děkuji Lucii Silkenové, i na ní se můžeme ještě těšit během dnešního podvečera. A před námi je teď dokonce trio skladeb. Tou první bude Te Deum Laudamus od Antonína Reichy. Navazovat bude balada pro housle Jamore od současné české skladatelky Sylvie Bodorové. No a když je pro housle, tak samozřejmě nemůže přijít nikdo jiný než Julie Svěcená. A symbolicky to trio zakončíme skladbou Panis Angelicus od Cezara Franka a opět se nám představí Lucie Silkenová. A proč vlastně tak trochu symbolicky? Taková zajímavost, Cezar Frank byl totiž žákem prvního zmiňovaného skladatele Antonína Reichy. Ať se vám krásně poslouchají všechny tři skladby. Thank you.
Pokud jste se podobně jako já zaposlouchali do skladby Panis Angelicus a připadala vám povědomá, je docela dobře možné, že jste viděli film Jana z Arku z roku 1999, kde pro zajímavost právě tahle melodie zazněla. Před námi jsou aktuálně další a už poslední tři skladby dnešního večera. Za několik okamžiků zazní Antonio Vivaldi a jeho Dominus Deus a Gloria D. Dur. Těšit se opět můžete na Lucii Silkenovou a také Julii Svěcenou. Následovat bude poté Georg Friedrich Händel a jeho Halleluja z oratoria Mesiáš. A dnešní slavnostní večer potom zakončíme americkým tradicionálem v úpravě Johna Rattra, a to konkrétně When the Saints Go Marching In. V Česku ho známe jako Svatí pochodují, tedy přeji příjemný hudební zážitek.
Přátelé, co dodat? Bylo to krásné a podle potlesku soudím, že také pro mnoho z vás krátké, prostě po tak dlouhé době hodinka nestačí. Pokud i vy jste se naladili na další živé hudební zážitky, tak určitě sledujte stránky festivalu Hudba tisíců Mahlery Hlava, protože pokud to situace dovolí, tak jistě budou další koncerty po prázdninách následovat. A samozřejmě organizátorům patří taky obrovský dík za to, že právě tento koncert zařadili do své programové skladby. Když jsme u toho děkování, a vy určitě víte, že já tak brouzdám ve vašich řadách, tak ještě jednou děkuji všem statečným bojovníkům proti pandemii. Vidím, že opravdu jsou tady zástupci ať už policie, hasičů, doufám, že i lékařů, zdravotních sester, zkrátka vás všech, kteří jste byli opravdu v té první frontové linii. Dovolte mi, abych vyslala ještě váš potlesk určitě patřil také českému chlapeckému sboru Bonnie Pueri, jeho sbormistru Pavlu Horákovi a také klavíristovi, ten se nám sice ztratil, ale věřím, že nás slyší i Robertu Fuchsovi. Zmíním po chlapeckém sboru, nicméně pojďte sem k nám, ještě bych ráda pozvala Lucii Silkinovou, sopranistku a také Julii Svěcenou. Dámy, pojďte ještě sem za námi. Děkujeme vám za úžasný hudební zážitek a věřím, že se společně v téhle báječné atmosféře nevidíme naposledy. Dámy a pánové, přeji vám krásný večer.